Dobrý večer, dámy a pánové, a je velká radost moci vás privítat na naše další hudební večer pro městskou knihovnu Beroun. A jak jste se všimli, jistě nepokračujeme chronologicky. Ne minulý týden, ale týden předtím jsme se podívali na jinou mši, na lužanskou mši Antonína Dvořáka. Pak jsme trochu pokračovali a dostali k symfoniím Gustava Mahlera, ale dnes se budeme věnovat jiné mše, ale několik století starší, to jest velikou mši Hamol Johanna Sebastiana Bacha, které považují toto dílo za vrcholné dílo západní hudby. A chci něco vám říct o té mše a něco o jeho interpretaci. Tak, nejprve něco o Bachovi. Opět tady mám ten ručně dělaný portrét, který připravil někdy v polovině 20. století Bach, o kterém jsme mluvili nedávno. Nejdůležitější věc je, že on sloužil dlouze, počínaje od roku 1723, v kostele svatého Tomáše v Lipsku, které já jsem měl to štěstí krátce navštívit. On napsal neuvěřitelné množství prvotřídních děl. Myslím, že každý milovník hudby má nějaká svá oblíbená, své neoblíbenější skladby od Bacha, například jeho úžasné sonáty a partity na housle bez doprovodu, jeho braniborské koncerty. Je zajímavé tyto koncerty porovnat s koncerty Opus 3 a Opus 6 Handela mimochodem. A další koncerty pro solové nástroje, housle, čembalo. Jeho čtyřhlasové chorály, který každý student, který studuje hudbu nebo hudební vědu, cvičí, poněvadž tam je úžasný jazyk, harmonický jazyk. A samozřejmě jeho 48 preludia a fugy. Jeho goldbergské variace, který jistě znáte. Tam, pam, piriri, di, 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 ra, di, tam. A samozřejmě prvotřídní varhany díla a pro zbor a solisty jeho kantáty, jeho magnifikát, jeho pašie janské a matoušské, jeho vánoční oratorium. A samozřejmě existuje, dejme tomu, to trio třech velice zralých děl, kterými jsou jeho mše in Hamol, jeho hudební obětina a jeho umění fugy. A dá se říct, že v nějakém smyslu tato tři díla jsou, nevím jak to říct, abstraktní, samozřejmě mše není abstraktní, je to zhudebněn latinský text, ordinaria, ale nějakým způsobem lze je považovat za ideální díla, kde Bach se snažil využívat všechno, co uměl a svoje vlastní možnosti dotáhnout do nové výšky, jako kdyby to bylo jeho dědictví pro lidstvo. A hudební obětina a zejména umění fugy. Ta umění fugy je abstraktní, poněvadž ani není jasné, na jaký nástroj by měl být hraný. Je to takový nebeské, že můžete to hrát na varhaní, na klavír,
Lze to upravit pro smyčcový kvartet, různí skladateli a dirigenti udělají úpravy, orchestrace a tak dále. Někdy, ale možná je v tomto případě umění fugy dobrý sednout a číst tu partituru. Není to vazáno tolik na konkrétní nástroje v smyslu, jak třeba Vivaldi, když napsal houslové koncerty, ty opravdu jsou velice propojeny s charakterem nástroje, který Vivaldi měl na mysli. V případě Bacha je něco nad nástrojemi, dá se říct. No, ale soustředme nyní na tu mši in Hamol. Jeho kompozice byla dokončena v roce 1749 a rukopis autografu existuje, je v berlínské knihovně a v roce 2015 dokonce tento rukopis byl zapsán v rámci Memory of the World Register, rejstřík paměti světa, tak říkajíc, poněvadž má takový obrovský význam pro lidstvo. Bach recykloval různé motivy z starších děl, který on měl. Jeho velice rozsáhlé dílo, trvá to přibližně 2 hodiny, možná trochu mín, záleží samozřejmě na tempa. A většina té mše je napsaná pro 5-hlasový zbor, nebo 5 hlasů. Zdali mají být zbor nebo solisté, to je něco, o kterém budeme mluvit trochu později. Ale také zahrňuje dvojité sopran, altenor, basový sbory, který dělají nádherné antifonální efekty. Také hodlám něco říct o dostupných edicích a kde jsou ty hlavní problémy v tom. No, způsob, jak dejme tomu rukopis byl přenešen, ty zdroje, jak přišly dohromady, je poněkud komplikované. V případě, že máte zájem o podrobnostech, je velice výborný článek o tom, vlastně doktorská práce, jestli se nemýlím, co udělal jeden Američan před 4 lety. Ale ten rukopis v případě, že chcete, existuje faksimile, kterou vydalo nakladatelství Bernreiter v roce 2010. Pravděpodobně je astronomické, poněvadž když se podíváte, oni tam nepíšou tu cenu, spíš je napsáno, že v případě zájmu máte jim napsat, aby vám dali víc informace, včetně ceny. Ale já vím, že 500 kusů bylo vyprodaných za víc než $400 za kus. To znamená, že není to levná záležitost. Nicméně, kdybyste chtěli se podívat na ten rukopis, pak velice kvalitní skan lze najít naštěstí na server IMSLP, a to úplně bezplatně. Takže tak. Jak jsem řekl, ten autograf je v Berlíně, v Staatsbibliothek zu Berlin, a oni tam dělali hodně práci na restauraci tohoto rukopisu. Jak vidíte tady vpravo, nebyl v ideálním stavu zachován. Když já jsem navštívil Staatsbibliothek zu Berlin, já jsem tam přednášel v rámci workshopu
tam se mluvilo o úplně jiných rukopisech a ranných publikací, ale tam byla příjemná paní, která byla jedna z týmu místních restaurateurů, a jsme poklabosili příjemně a ona mi vysvětlila, co přesně tam dělali. Problém je, že Bach využíval duběnkový inkoust. A toto má aciditu a po nějakém času ten inkoust začíná útočit na ten papír, tak říkajíc. A to je to, co se děje tady v těch místech, jak vidíte. A co je duběnkový inkoust, v angličtině iron gall ink, v případě, že chcete dozvědět víc o té technologie, tady je link, když se podíváte na Iron Gall Link, je organizace, která prezentuje informace. Duběnka vlastně je druh halky, kterou způsobuje blanokřídlý hmyz. Takže tato zvířatka něco dělají a pak na ty listy se objevují postupně ty kulaté věci, kde tato zvířatka uloží jakoby krmidlo pro svá mladěta. Tento hmyz se jmenuje žlabatka dubová. Já jsem dozvěděl, že duběnka má kulovitý tvar a mívá asi 2 cm v průměru. Duběnky jsou zdrojem taninu pro výrobu duběnkového inkoustu, který byl jedním z nejrozšířenějších psacích inkoustů od 12. do 19. století. A takový byl ten inkoust, co využíval Bach pro svou mši i pro různá další díla také. A dokonce v berlínské knihovně oni museli některé z Bachových rukopisů zachovat v teplotě minus 40 stupňů Celsia, aby zastavili to další poškození, tomu dalšímu poškození, a samozřejmě tam mají velký program digitalizace. Tak, dost o těch technických záležitostech. Nyní podívejme se na badatelství a na edice. První edice vydal Bach Gesellschaft, cílem této společnosti bylo vydat veškerá díla Bacha a jim trvalo 50 let. Oni nejprve vydali tu mši v jedné edici, která byla zhotověna, aniž by měli přístup k autografu, tudíž brzy ji revidovali. Pak Arnold Schering vyrobil další edici, vidíte ho vpravo nahoře. Já zkusím posunout toto, abyste mohli vidět oba ty portréty. A Schering byl vynikající muzikolog a badatel a on měl velký zájem o tom, jak Bach využívá symbolismus ve své hudbě a koncept parodie. Parodie ne v smyslu, že děláme legraci, nýbrž jak Bach cituje některé motivy, vlastně dá se říct, recykluje některá jeho díla. Stejně jak Handel také dělal, jak jsme viděli, když jsme diskutovali Alexandrovou hostinu nedávno. No a půl století poté, co Bach Gesellschaft vydal veškerá Bachova díla, začal Neue Bach Ausgabe, nová Bachová edice, a první svazek byl v 1954, poslední v 2008. Ovšem někdy jejich edice jsou považované za problematický, o tom hodlám něco krátce říct. A také byl politický aspekt. Neue Bach Ausgabe především působil v východní části Německa a
východoněmecká komunistická strana využívala a se jim velice hodilo prezentovat třeba mši in Hamol, říkajíce, že Bach dokázal překonat hudební omezení nucené církví a Bach dokázal nahradit mrtvé formuly s lidským cítem a lidskou zkušeností, čímž najednou z Bacha se stal téměr, dalo by se říct, nějaký protokomunista nebo symbol vyjádřený humanistické buržoa opozice proti feudální společnosti. Takže takový kvazi politický, kvazi filozofický keci byli tam. Ale ty edice nebyly špatní, samozřejmě. Ty hudební odborníci, badatelé dělali poctivou práci. A také byly komplikace skutečně. Byla vnímána jakási opozice mezi Bachem jako kapelmeister v kostele svatého Mikuláše a nebo na druhou stranu jako luteránský kantor. Chronologie jeho kantaty zejména byla revidovaná, byly všelijaké kontroverze a Friedrich Blum, vynikající muzikolog, jehož portrét vidíte vpravo dole, v roce 1962 skutečně pochyboval, zdali Bach měl rád svou takzvanou církevní práci, poněvadž situace, v které Bach byl ve svých funkcích tam, byla složitá, byla náročná a jak jsem trochu naznačil, také když jsme mluvili o Handlovi, nedostatečně si ho vážili, on měl příliš moc práci, byly doby, když každý týden vyráběl novou kantatu, někdy měl problémy, že ty síly, které měl, aby učinkovali, aby přivedli jeho díla, neměli tu úroveň, kterou by si pral, a ty malé děti, které zpívali, ty horní hlasy, někdy byli nemocní a tak dále a tak dále. Ale především, a to je docela padná kritika, Blum měl kritický přístup vůči filologii jako hlavním nástrojem editoru Neue Bach Ausgabe. Filologii tím, že ti editory sice velice pečlivě soustředili na to psané slovo, na ty tony, na ty noty, na ty rukopisní zdroje, ale zdalo se mu, a asi opravněně, mín dbali na to, aby zjistili víc o historických okolnostech, o provozovací praxi a tak dále a tak dále. No a modernější edice jsou, je jich teď několik, Peters, kterou udělal Wolf, a následně Breitkopf und Hertel v 2006, co udělal Joshua Rifkin, oni se snažili odstranit zásahy syna Bacha, Karla Filipa Emanuela Bacha, který jsou v tom autografu. A Rifkin se snaží ale vyhýbat těm starším skladbám, z nichž Bach využíval motivy, zatímco Wolf je využívá. Takže sice oba se snaží odstranit ty zásahy, co udělal Bachův syn, jejich přístup jako editory je trochu odlišný. A nová edice Bernreitera připravil jiný muzikolog Wolf, jedním F, žádný příbuzný s tím prvním Wolfem, který dokonce využil rentgenovou spektrografii nebo spektroskopii, aby mohl spolehlivěji rozlišit ruku skladatele od pozdějších
zásahů. A k tomu využívá také drážďanské partii z provedení časti mše z roku 1733, aby odlišil informace, které získal z těch partů, z těch individuálních materiálů pro první housle, druhý housle a tak dále. On tyto věci vytiskl odlišně šedivou barvou. A nejnovější edice je od Carus. Ta odmítá některé ze zásahů a některé ze starších zdroje, ale takovým selektivním způsobem. No a za chvíli se vrátíme k muzikologovi Joshua Rifkinovi, jelikož on udělal docela průlomovou práci tím, že tvrdil, že dle jeho názoru, a on vysvětlil své důvody, Bachovou mši in Hamol měli bychom zaspívat nikoli sborem, vlastně ani ne malým sborem, nýbrž solovými hlasy. To je jeho teze a o tom budeme mluvit na chvíli. Já jen chci doporučit pár knih, pokud chcete na tyto věci se víc ponorit, velice doporučuji tuto knihu, The Routledge Research Companion to Johann Sebastian Bach. Je to příručka pro ty, kteří mají zájem o výzkumu o Bachovi. A vždycky studia o Bachových děl se věnují rozsáhle na mši Hamol. A další kniha je tato. A vlastně v pár případech, například Jon Tomita, který je vynikající japonský muzikolog, přispěl obou těm svazkům. On je tady spolueditorem na tu knihu, kterou vydala Cambridge University Press. A ta kniha vznikla z sympozia Understanding Bach's B Minor Mass, pochopit nebo pochopení Bachové mše in Hamol v Irsku. A jsou tady kapitoly, pokud máte zájem, zdali Bachova mše je spíš katolická nebo luteránská, co jsou ty problémy a jejich řešení, když editujeme toto dílo. A dokonce jeden velice zajímavý jedna zajímavá kapitola, která byla původně prezentována jako článek na to sympozium, na tu konference, je o partituře, co měl Felix Mendelssohn Bartholdy mše Hamol a jakým závěrům můžeme dospět, když studujeme Mendelssohnový osobní exemplár této mše, jako příklad, jak romantická generace, jakou měla tato generace přístup na záležitosti provozovací praxe a na textuální kritiku, jakým kritickým způsobem považovali v 19. století ty různé zdroje a jakým způsobem tyto zdroje využívali. Dokonce je jedna kapitola provedení Bachové mše in Hamol v Praze v 60. letech před minulého století. Takže je zajímavý výzkum. Ještě jedna kniha, a už další knihy vám nebudu doporučit, abych vás nezatěžil, ale tato kniha je praktická příručka pro člověka, který je rád poslucha tuto mše a on diskutuje dvě díla od Bacha, mše in Hamol a Vánoční oratorium. A jedna zajímavost je, že kdybyste si pořídili tuto knihu, a mimochodem, já žádnou komisí nebo provizi nedostanu z těchto nakladatelství, ale myslím, že ty jsou zajímavé svázky, je, že ten, kdo si pořídí tu knihu, získává i heslo a dostane na webové stránky, kde jsou nahrávky. A zrovna v případě mše in Hamol, ta nahrávka je
souborem Dunedin Ensemble, kde hraje varhaný part jeden můj kamarád Neil Metcalf, který je sbormistrem univerzitního sboru v Edinburghu. Takže svět je malý. No a to bylo přesně před rokem, když já jsem v Praze zúčastnil na webový seminár, kde právě byl Joshua Rifkin a různé jeho kolegové specialisté na Bacha. A sice předmětem zájmu tedy nebyla mše in Hamol, ale nýbrž to byla pasie dle Evangelia svatého Jana. Ale velice zajímavé principy tam byly prezentovány a pak byly otázky. To bylo velice, velice zajímavé a příjemné. A dokonce následně byla vytvářena facebooková skupina, kde byla velice zajímavá diskuze. Já jsem také členem té skupiny nyní. Samozřejmě různé filosofické a estetické otázky jsou velice srovnatelné v případě Bachové mše a těch dvou jeho známých paší. A mohou být různý přístupy. Například je původní verze upřednostnitelné? My máme takovou romantickou ideu, že ten genius má žhavou inspiraci a vždycky ta vášnivá inspirace, ty jeho první idei jsou ty nejlepší a pak ty revize mohou být horší, mohou naredit jeho intenzitu, jeho původních nápadů. A nebo naopak existuje opačný přístup, která říká, že musíme dávat přednost na tu finální verzi, která je definitivní, která je nejzralější. Němci tomu říkají Fassung letzter Hand, verze poslední ruky. A samozřejmě teď, když začínám éra elektronických edicí, kde u počítače se svou myší můžete kliknout na nějaký úsek v partituře a hned může vám ukázat různé zdroje, že v takovém makovém rukopisu tady je to napsané takhle a ve starším verzi je takhle a tak dále. To znamená, že teď už ani jedna edice nemusí odpovídat na nějakou konkrétní verzi. Chci říct něco o historickém provedení a interpretace mše. Kredo od mše, jenom tato část, byla dirigovaná jeho synem, Karl Philipp Emanuel Bachem v Hamburgu, ale pak nasledovalo velké hnutí obnovení zájmu v 19. století a 200 účinkujících účinkovalo kredo verejně v Frankfurtu a první kompletní provedení mše byla v Lipsku v roce 1859, takže to je klíčový moment. Bach během svého života nikdy neslyšel svou mši Hamol kompletně provedenou jako jedno dílo. Nikdy. A pak blížíme se k současné éře, jelikož varhanista a filantrop a teolog Albert Schweitzer a muzikolog Arnold Schering začali argumentovat již v první polovině 20. století v prospěchu menších souborů na provedení mše. A samozřejmě žijeme v dobách, kde ještě mnoho lidí dbají o ideji takzvané autentičnosti, nyní spíš využívají jiné heslo, historická, informovaná provedení a tak dále a tak dále. Ale já pamatuji, já jsem mluvil s
muzikologem a hudebním filozofem Hans Kellerem v Dartingtonu, jsem chtěl zjistit jeho názor a on mi odpověděl, proč pak měli bychom imitovat praktiky éry, jež považovala Vivaldiho za velkého skladatele a Bacha za pouhého velkého varhanistu. Lze argumentovat v prospěchu obou stran, samozřejmě. No a chci tím něco vám říct o svých osobních zkušenostech. Já jsem jako dítě byl strašně zaujat živým vysíláním, co jsem slyšel na radio, když jsem byl na Kypru, z londýnského koncertu z Royal Albert Hallu, Henry Wood Promenade Concerts, Proms. To bylo buď v roce 1979 anebo 80. A samozřejmě ten koncert byl věnován kompletní mše, ale BBC ve své moudrosti bohužel vysílala pouze Kyrie a Gloriu, to znamená první půlku. Učinkující byli Taverner Singers a Players a Andrew Parrott. A to bylo, sice to bylo komorním sborem, to nebylo jeden hlas za každý part, jak později chtěl Joshua Rifkin, jak jsme řekli. Ale bylo to, využíval starý nástroje nebo moderní kopie a hlasy byly lehký a čistý, bez vibrata. A pro mě jako dítě, to se mi strašně líbilo tehdy. A tempa byla rychlá, takže celá ta mše vesele tancovala. A to také pro mě bylo jako dítě velice osvěžující. Ale pak já jsem poslouchal Klemperovou nahrávku, kde naopak sbor sice není strašně velký, ale byl mnohem těžkopadnější. Hlasy byly víc kultivovaný, podstatně dá se říct operní, hlasy s vibrátem. Tempo někde bylo dost pomalu tedy, ačkoliv jsou dirigenti, které některé věci dělají ještě pomaleji, jako Čelibidache nebo Scherchen. Nicméně celá ta věc měla mnohem větší váhu, mnohem větší duchovní náboj nějaký. A já jsem byl, nemohl jsem rozhodnout, jestli chci to, nebo to první, nebo to druhé. A já pamatuju, že někdy jsem poslouchal svou kazetu, co jsem udělal, takovou pirátskou nahrávku, kterou sám jsem provedl na kazeťák z živého vysílání z Londýna, kde oni vesele tancovali a zpívali bez vibráta a rychle. A pokaždé, že jsem poslouchal, hned jako antidotum musel jsem poslouchat na tu Klemperovou nahrávku. Takže měl jsem takovou poněkud schizofrenickou existenci, kde jsem alternoval mezi jedním stylem a obráceným stylem. Velice dobrý kompromis, ale nerekl bych jako kompromis, nýbrž něco, které je velice hodnotné samo sobě, byl přístup Michel Corboza. Ten je švýcarský dirigent a sbormistr, který především dirigoval vokální ensembl v Lozanu. On je specialista na hlasy víc než na nástroje. A já jsem koupil ze Francie, když jsem byl tam jako student, jeho druhou nahrávku, jeho první nahrávku nikdy jsem nesehnal dodnes, ale tu jeho druhou nahrávku na gramofonové desky, a toto mělo průhlednost a lehkost, ale nikdy nespěchal. Takže dá se říct, že to bylo nějaká střední cesta, ačkoliv já na ní nepovažuji jako jakousi střední cestu, nýbrž jako velice hodnotnou, zajímavou cestu. A nyní, kdybych chtěl poslouchat mši in Hamol pro svou vlastní radost, což čas od času dělám, obvykle sahám na tu Corbozovou nahrávku. Ale moje zkušenosti nebyly pouze pasivní jako posluchač. Ještě když mi bylo 16, jsem se naučil arii pro bas, Quoniam tu solus sanctus altissimus, z mše in Hamol. A pak jsem stál na mistrovský kurz v Dartingtonu u profesorky Linda Hurst,
A jsem to zaspíval a dospíval bez problémů a pak jsem začal studovat zpěv. Vlastně takhle to začalo. Do té doby ani jednou jsem neměl výuku zpěvu, ale přirozenou technikou jakousi, která mi moc dlouho nevydržela mimochodem. Opravdu vřele doporučuji, aby člověk trpělivě získal solidní vokální techniku. No a já jsem byl ještě dítě, když najednou v rádiu jsem slyšel rozhovor a jakousi recenzi verzi, kterou právě dirigoval a natočil Joshua Rifkin, ten muzikolog, kde skutečně využíval jednoho zpěváka na každý part. A to je rok 1981. A to mě na začátku strašně moc zaujalo. A já jsem velice poprosil rodiče, aby kvůli narozeninám i vánočním kombinování, abychom to objednali. A pamatuju, jsem to dostal a jsem ho pustil. Ale když posloucháte celou mši a celou zpívají lidé jedním hlasem za každý part, už to nebylo ono. A mi chyběly ty jiné nahrávky a způsoby provedení, kde je kontrast mezi solovými ariemi a duety a větším sborem. Je zajímavé, Joshua Rifkin, když poprvé prezentoval svou tezi americké muzikologické společnosti v tamtéž roce 1981, kde argumentoval, že v době Bacha jedině oni by toto udělali solovými hlasy celé dílo, byl skandál. A lidé odešli, a on nemohl dokončit svou prezentaci a tak dále. Ale postupně, já bych řekl, je to 50-50 a je mnoho muzikologů, který jsou přesvědčeni, že skutečně v jeho době možná i ty pašije byly především zpívány solovými hlasy, nikoli většími sbory. Samozřejmě, i kdyby to bylo tak, v té době to neznamená, že měli bychom nutně imitovat tento způsob, když to děláme my. No, v Praze já jsem měl to štěstí to slyšet dvakrát a to považuji za štěstí, poněvadž Bachovou mši in Hamol málo kdo si dovolí zkusit dělat, poněvadž je to obrovské dílo, je to velice, velice náročné dílo. Peter Schreier, již drahý zesnulý zpěvák, který během posledních desetiletí svého života začal dirigovat, dirigoval skvělý pražský komorní sbor v rámci pražského jara, nevím, jestli to bylo v roce 2001 nebo 2021 nebo 2002 nejpozději, v chrámu svatého Víta. Ale dle mého názoru on to udělal příliš rychlým tempem a zejména v akustických podmínkách chrámu svatého Víta tam bylo slyšet akorát nějaký nejasný guláš. Takže já jsem byl docela zklamaný. Naposledy jsem to slyšel v Praze v kostele svatého Šimona a Judy jako host utrechtského univerzitního sboru a orchestru z Holandska. Oni mě informovali, že přijdou a vyzývali, abych informoval členy sboru a orchestru Univerzity Karlovy. Ovšem v červenci mnoho z našich členů bylo pryč, ale několik jich ještě bylo a tady jsme poslouchali. A bylo to velice úctyhodný koncert, já bych řekl. To nebylo ani zdaleka perfektní, ale je to opravdu, toto je jakoby hora Everest v repertoáru pro sbory a fungovalo to. Fungovalo to. Je to nádherné dílo samozřejmě a nedá se ho zabít, i kdybyste ho chtěli. Nicméně, není to můj ideál úplně, jak oni to provedli. O tom budeme mluvit trochu víc a vám pustím různé ukázky, abyste věděli, co jsou ty různé styly a budu se snažit vám prezentovat nejlepší příklady různých přístupů.
Mimochodem, se sborem a orchestrem Univerzity Karlovy v Praze jsme zatím netroufali zkusit mši in Hamol, ale jsme dělali Bachový Magnifikat. A ještě několik let předtím jsme dělali nikoliv celou, ale časti z Matoušových paší ve spolupráci s americkým univerzitním sborem z Lehigh. Takže to bylo tak říkajíc koprodukcí, kterou jsem měl tu čest dirigovat. Tak, nyní začneme něco říct o nahrávkách. První kompletní nahrávka se objevila v roce 1929. Spoluúčinkoval nějaký sbor s Londýnským symfonickým orchestrem. Dirigent byl anglický dirigent Albert Coates. Je zajímavý, že tým solistů zahrňovala Elizabeth Schumannovou, kterou nyní pamatujeme jako vynikající interpretka německého lídra, německých písní. A jako operní pěvkyně existuje nahrávka, kde ona zpívá v Der Rosenkavalier od Richarda Strausse nádherně. A kritik tedy to považoval za velice důležitá věc. On řekl, že to je největší událost z té doby, kdy byla vyrobena první gramofonová deska vůbec. Já jsem toto našel v YouTube a v rámci své přípravy pro dnešní přednášku jsem se snažil poslouchat. Moc dlouho jsem nevydržel, to zní trošičku, jak ten zvuk samozřejmě není moc dobrý, ale ani hudebně moc mě nepotěšilo, a ačkoliv Schumannová zpívá krásně, ale ten sbor trošičku jako dáv fotbalových fanoušků, ale nechci to přehánit. Pro tu dobu to bylo opravdu velice důležitá událost. A od té doby nyní existuje více než 200 nahrávek. První dvě nahrávky, z nich chci, abychom něco ochutnali teď. Obě tyto nahrávky dirigoval vizionár a zároveň poněkud excentrik Hermann Scherchen, německý dirigent, který také napsal knihu o dirigování, velice zajímavou. On byl skutečné číslo. On dirigoval, on natočil například Matoušovou paši, kde jako evangelistu využíval Hugo Quenoš, švýcarského tenora, kterého já jsem poznal osobně a o kterém jsme mluvili v minulosti. Ale Scherchen prý, a to nám vyprávěl osobně mistr Queno, monsieur Queno, Scherchen byl tak nepříjemný během zkoušek, že Hugo Queno rozhodl, až ho kontaktoval později a poprosil, aby on zúčastnil i na pašie dle Evangelia svatého Jana, Hugo Queno odmítl to udělat, poněvadž on nechtěl nadále spolupracovat, ale později nám řekl, že on to litoval. On napsal učebnu dirigování, jak jsem řekl. On byl velice váženým interpretem i soudobých skladeb, třeba Schoenberg, Dalla Piccola, Bruno Maderna, ale také Mahlerových symfonií, jak jsem naznačil minule. On byl jeden z prvních, dávno než ti historicky informovaní pánové začali ty věci dirigovat strašně rychle, on a také Francouz René Leibovic, takže Scherchen a Leibovic natočili Beethovenové symfonie dle původních metronomů, které jsou někdy šíleně rychlá tempa. Udělal vlastní úpravu umění fugy Bacha, což je dílo, jehož časti jsem dirigoval v Praze, ale v vlastní úpravě, ne v Scherchenově úpravě. Toto dílo upravilo různé lidé. A když já jsem jako student dirigovaný v Londýně získal cenu dirigování Ricordi v roce 1995, ta cena nebyla finanční,
byla, že mohl člověk vybrat jakoukoliv partituru by chtěl, a kterou vydalo nakladatelství Ricordi. Já jsem nejprve chtěl Pulánkovou operu Dialogy karmelitek, ale toto oni neměli k dispozici, jenom z půjčovní. Tudíž jsem vybral verzi italského skladatele Franca Donatoniho Umění fugy. A nyní bych si dovolil vám velice krátce pustit krátkou zkoušku, jak v Kanadě Herman Scherchen diriguje v rámci zkoušky Bachovy Umění fugy. Než bychom začali poslouchat kousky ze zvukových nahrávek, který on dirigoval mše Hamol. Yes, nature, in the drawbar, yes. Must be bass clef here, or tenor clef. What's the difference? Contra bass. It was here, from here, it was. Yeah, bass clef. Yes, Gentlemen, please, would you have once the kindness that in reality you must not hold the values. If you are doing da de, it gives me nothing. It must be like da de, da de. No, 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 no. Bam, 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 bam. And we are going here with our theme, please. And each time if that comes in reality fortissimo, each instrument, we will do once more, please. Not together. Absolutely the same tempo. And crescendo against the fifth bar. The pause is too long. Once more, please. And there you must be in reality give strong fortissimo. This is all without any sense. Please, once more. Not accelerando, not ritardando. It must be. Tak, takhle byl Scherchen. A nás zajímají obě jeho nahrávky. Ten první udělal v roce 1950 a ten druhý v 59. Vlastně orchestr sice má nominálně jiný jméno, ale je to ten stejný soubor i ten stejný sbor.
vynikající sbor, musím říct, ale solisté se lišili oboukrát. A já jsem přečetl komentár a kritici také nyní uznávají, že dávno, než se objevila ta takzvaná historicky informovaná škola, Scherchen poznal v některých případech tancující charakter v hudbě Bacha, ale zároveň on byl schopen kultivovat nějakou intimní kontemplaci a duchovní prvek v jeho nahrávkách je velice silný. A pro jednu z jeho nahrávek, nevím, jestli ta první nebo ta druhá, můj zdroj o tom nebyl jasný, on, poněvadž on byl trochu, řekněme nejlepším smyslem slova, trochu blázen, on vymyslel nějaký otočné podium. A on umístil celý orchestr a sbor jako takový kruh kolem ní a měl nějaký mechanismus, že on postupně točil. Ale ovšem výsledek byl, že v momentech, když on dirigoval, ho viděli ti lidé, kteří stali před ním, ale ti, kteří byli za ním, nemohli ho vidět. A to tempo někdy není stabilní, ale já jsem se snažil poslouchat obě ty nahrávky, abych odhadnul, kde bylo to otočný podium. A ten experiment, já jsem nemohl najít fotky z té události, ale mě připomnělo experimenty, co v Rusku měli, tuším, v 20. letech, nebo 30., myslím 20. letech, 20. století, kde Rusové kvůli bolševismu řekli, že všichni musí být rovní, tudíž ani nesmí být dirigent, a oni se snažili experimentovat se orchestry bez dirigenta a také je dali takhle jako kruh. Ale zatímco cílem zde byl, aby ti muzikanti mohli vzájemně se vidět a líp slyšet, mít nějakého dirigenta uprostřed, který třeba dělá nějaký retardando, který vnímají muzikanti, kteří jsou před ním, ale nemohou dozvědět ti, kteří jsou za ním, nemusí být tak úspěšně. No, takže nejprve vám pustím začátek jeho první nahrávky, kousíček od Kyrie Eleison, jenom krátký kousíček. Já to dám od začátku. Thank you.
Je to téměr hypnotický, ale dovolte, abych vám dal kousek z, tentokrát z druhé nahrávky, abychom ochutnali něco z obou. Zkusím najít Et expecto resurrectionem, to je hodina a 43 minut od začátku, kde uvidíte, ano, mělo by... asi tady. Vidíte, on to dělá tak rychle, že oni, ty pěvci a orchestr sotva stíhají, on to dělá, tuším, rychleji než ty nejrychlejší historicky informované bandy, které využívají staré nástroje a tak dále. Takže potkáme oba extrémy, ale funguje to nějakým úžasným způsobem. Já teď bych si dovolil na další slide, kde tady chci vám pustit to druhé kyrie. Latinská mše, to ordinarium, má kyrie eleison, pak Kriste eleison a pak opět kyrie eleison. A nyní vám pustím trošičku z tohoto druhého kyrie v druhé nahrávce, to je pořád 1959, kde je to upěnlivé, široké, skoro mystické a zároveň strašně dobře provedené. A zkusím najít, musí to být 19. minuta. Končí ten duet Kriste Eleison. To je to druhé kyrie. Teď. Thank you.
jak vidíte, to je nádherný sborový zpěv a já bych si dovolil říct, že v současnosti těžko byste našli takový vynikající sbor, jestli chcete natočit Bachovou mši in Hamol. A Scherchen vůbec se nebojí to udělat co nejvíc výrazným, expresivním způsobem, proč ne i romantickým způsobem, vášnivým způsobem. No a nyní chci vám pustit jednu velice pěknou věc z obou těch nahrávek z roku 59 i z roku 50. A jedna zajímavost je, že Scherchen v svých nahrávkách využíval pro ten Benediktus místo obvykle flétny housle. Ta věta je pro solo tenor, smyčce, eventuálně continuo varhaní a solo obligato nástroj, který většinou lidé dávají tam flétnu. Ve skutečnosti nástroj není upresněn v autografu, ale v starším vydání editor napsal tam housli. Možná editor byl ovlivněn tím, že v nádherném dílu Missa Solemnis od Ludwiga van Beethovena je v Benedikta solový housle. Nicméně je velice neobvykle využívat tam housle. Všichni využívají flétnu. A je tam nějaká skutečně etereální kvalita, jelikož to psání Bachova hudba je poněkud vysoká, takže nejnižší struna, G struna, není nikde využívána. Pardon, ano, tady chci opravit. Jsme, myslím, tady. Struna. Už je to lepší. Omlouvám se. Tak, teď je to opravený. Tak, dovolím si vám pustit nejprve tu druhou nahrávku, tu novější nahrávku z roku 59, jenom kousiček tohoto začátku. Musím najít hodinu a 55 minut tady. Tak, a nyní chci vám pustit tu starší
nahrávku. Zvuk je tam méně dobře natočený, je to poněkud, možná hůr to bude slyšet, ale je nádherný zpěv. A zajímavý je, že Anton Dermota byl velice distingovaný a úspěšný operní zpěvák, on měl obrovský hlas, ale tady dokáže zpívat sotovoče, kroti svůj hlas, aby mohl velice fajnovým způsobem zpívat tento velice těžký bachovský part. Pustím kousíček. Moment. Je tolik věcí, co bychom mohli říct o té starší nahrávce. Pro mě je to opravdu nádherné provedení. To tempo je trochu rychlejší jako celek, než ta novější nahrávka od roku 1959, ale je velká flexibilita. Oni mohou pomalit a zrychlit a tak dále. A jak zpívat ten zpěvák sotovače a legato, a jak to spolu souvisí se tím krehkým solovým houslovým houslovou linií, je opravdu něco neobyčejného. Proto jsem chtěl, abyste měli možnost kousíček alespoň slyšet. Tak, je spoustu dalších nahrávek, které o nich jsem měl vysoká očekávání, ale mě zklamali, ale je vždycky příjemnější mluvit o nahrávkách, které člověka zajímají a nesklamali, než o nahrávkách, které zklamali. Takže pokračujeme. Chci kousíček vám pustit té nahrávky s Joshua Rifkinem, kde oni opravdu zpívají jenom jedním hlasem pro každý part. Kousíček. Thank you.
Slyšíte, to je jako komorní hudba, už není ten velkolepý sbor, který začíná a ty velké kontrasty. Ale slyšíme věci velice jasně, poněvadž ta struktura je mnohem transparentnější, takže jsou hudební výhody. Kdybychom chtěli vybrat jednu nahrávku, kde využívají staré nástroje nebo moderní kopie těch starých nástroje, a ten tak říkajíc historický poučený styl interpretace, já bych asi vybral tu nahrávku s Jeffrey Thomasem a American Bach Soloists, který mám, ale na YouTube jsem ho nenašel, jsem našel mnohem novější video, kde jsou ukázky, které oni zpívali méně dávno, oni zpívali v roce 2014, ale interpretace i ten zvuk je téměř identický s tím, co natočili v 92. Zkusím vám najít pár kousků. Můžete mít ochutnávku, jak to zní. Tak, nyní chci mluvit o dvou verzích, které, kdybyste mě nutili, abych v nějakém opuštěném ostrovu vzal se sebou jenom dvě nahrávky, což doufám, že mi dovolíte mnoho nahrávek, ale kdybych měl jenom dvě, tak nejspíše bych vybral ty nasledující dvě. A udělám takovou obklikou, na to přiblížím. Já jsem navštívil vídeňské Kunsthistorisches Museum dne 6. července 2016. Poprvé ve svém životě jsem byl velice zaujatý, jsem udělal spoustu fotek a nevím proč, ale nějak jsem byl hypnotizovan tou obrázkou, která je vlastně, pravděpodobně to je oltářní kus, je nazýván Landaurův oltář. Je to od vynikajícího německého umělce Albrecht Dürera a je nazýván Uctívání nejsvětější trojice. Je to dílo, co on dokončil v 1511. A nemohl jsem si pomoct, jsem dlouhé minuty díval, nějak mi oslovil ten obrázek, jsem šel, díval na jiné věci, ale musel jsem sem se vrátit. A nevěděl jsem, proč ten obrázek mě natolik zaujal, nějak hypnotizovan, jsem něco zafixoval tam. A teprve, když jsem byl v vlaku na cestě zpět do Prahy, jsem si uvědomil, co asi se stalo. A to bylo toto. Jako dítě, první nahrávku, kterou jsem slyšel doma, byla tato nahrávka, kterou jsme měli vypůjčovanou z britské rady. A to byla nahrávka, kde diriguje Otto Klemperer, New Philharmonia Orchestra a BBC Chorus a vynikající solisté, ale dávno již tuto krabici s těmi gramofonovými desky jsme vrátili britské rádi, teď nevím, kde je tato nahrávka, ale lze naštěstí ji najít
na internet. A kdybych byl nucen vybrat jenom dvě nahrávky, ta by byla jedna z těch. Je monumentální, je ušlechtilá, má nějakou tvrdost, nějakou sílu, ale na druhou stranu má nějakou humánní, nějakou lidskost, nějakou kvalitu. Existuje nějaká částečná nahrávka starší od roku 61, kde Klemperer diriguje pouze ty dvorové, zborové části. Zajímavé je, že Klemperer sám to dirigoval, to dílo, tu mši Hamol, poprvé v Berlíně v roce 1932 a on také byl trochu blázen nejlepším smyslem a on jezdil na zkoušky tramvají, držel partituru v ruce a přispíval celým svým hlasem Kyrie eleison. Kdo ví, co mysleli spolucestující v tramvaji, já bych to rozhodně neskusil v Praze. Je velice speciální tato nahrávka, jelikož nemáme moc času. Je to na YouTube, můžete kdykoliv ji najít, ale já bych si dovolil teď pustit pouze začátek Agnus Dei, smyčce a mezzosopranistka, která je Janet Baker, zpívají. Je to opravdu vlastní kategorii tato nahrávka. Musím to zastavit, nemáme dost času, abychom slyšeli celou tu větu. Já bych nejraději vám pustil celou tu mši samozřejmě, ale to nejde bohužel. Takže ta nahrávka má speciální kvality, velice ji doporučuji. A ta druhá, kterou mám strašně rád a kterou vám doporučuji, je ta druhá nahrávka, kterou udělal švýcarský sbormistr a dirigent Michel Corboz. Ta první byla v 72, já jsem ji nikdy neslyšel, dodnes jsem ji nenašel, ale vím, že existuje. Pak on později udělal další dvě nahrávky, ty jsem také slyšel, ty už jsou rychlejší, lehčí. On byl sám ovlivněn tím hnutím takzvané autentičnosti, ale moje oblíbená zůstává ta z roku 1979.
Pokud máte zájem, jsou také ještě další dvě provedení, co on diriguje, který lze najít na YouTube. Jedna je pro TV televizi Mezzo, jedna je pro televize Arte. A Corbozovi, pana dirigenta Corboza, budeme potkat za 2 týdny, když budeme mluvit o Nešporech Claudia Monteverdiho také. Vždycky se svým sborem Ensemble Vocal de Lausanne, který on sám založil také. A já bych chtěl vám pustit začátek prvního Kyrie v té verzi, kterou nejvíc, jak jsem řekl, doporučuji z hlediska kultivovanosti zborového zpěvu, musí ta nahrávka být moje neoblíbená. Co se týče hloubky a bolesti, ta Klemperová nahrávka. Pustme kousíček z Kyrie a jedna vlastnost, kterou má Corboz a jeho kolegové, uslyšíte, jak teče ta hudba, jako kdyby tam nikdo nemával a neudělal takový doby. Přirozeně teče, jako kdybyste měl nějaký sud plný medem a někdo kopal a ten med začne plynout. A ten plynoucí med nezná ani doby, nezná ani takty, plyne. A pak jeden za druhý ty andělské hlasy začínají se připojit. Pustím kousíček.
Je pokušení, abychom slyšeli celé to kyrie, ale bohužel nemáme dostatek času. Už jsme na můj závěrečný slide. Je několik teorií. Na jednu stranu zdá se, že ta mše by mohla být abstraktní projekt, jako umění fugy, ale na druhou stranu existuje hypotéza, že dokonce možná Bach doufal, že tato mše bude provedena ve Vídni ve Stefansdomu. Je bezpochybně vrcholné dílo západní hudby, kterou Bach nikdy neslyšel celou, kromě ve svém vnitrním uši samozřejmě. A podle muzikologa Friedrich Bluma toto dílo projevuje moc jeho ducha v díle unikátní kvality. A ať už on byl spokojený nebo nespokojený jako církevní muzikant, je něco nesporného. Něco o víře Bacha dozvíme, když díváme na exemplár Bible, kterou on vlastnil. Tam, kde je, tak vám ukážu ten citát dvakrát. V Kralické Biblii máme, je to druhá kronická kapitola 5, verš 13, nebo měli ti, kteříž spolu troubili v troubí a zpěvací, vydávat jeden zvuk k chválení a oslavovení Hospodina, a když povyšovali hlasu na troubí a cymbali a jiné nástroje hudebně, chválit se Hospodina a řekouce, že dobrý jest a že na věky trvá milosrdenství jeho. A nebo v Bible 21, což je českou Biblii, kterou nejvíc využívám já, kde ta stejná kapitola je nazývána druhá letopisů, kapitola 5, verš 13, v té pasáži, kde je napsáno, troubili a zpívali tenkrát jedním hlasem chválili a oslavovali Hospodina, jakmile zazněly trubky, čineli a další nástroje, zpěváci začali hlasitě chválit Hospodina písní, je tak dobrý, jeho láska trvá na věky. No, a zrovna v tom místě, samozřejmě u Bacha to nebylo v češtině, to bylo v němčině, co vidíte tady vpravo v té fotografii, Bach dodal něco tady s vlastní rukou. Tady je transkripce v němčině a dalo by se přeložit v češtině: v hudbě bohoslužby je Bůh vždy přítomen svou milostí. A myslím si, že není diskutabilní, že tato myšlenka je vybudovaná v té a vyjádřena v té mše Hamol Johanna Sebastiana Bacha. Prevelice vám děkuji za pozornost, vážení, a nyní zastavím.